Brno je zvláštní město. Nenechte se zmást. Poledne tu díky švédskému obléhání zvoní v 11 a mnoho dalších věcí přivede vás k údivu. Ja si myslím, že Brno je mesto s obrovským potenciálom. Je to veľmi zvedavé mesto. Mesto, ktoré túži po zmene a ktorému sa aj darí tú zmenu navodzovať. Město Brno prakticky v posledních 15-20 letech ztratilo svou původní identitu, kterou bylo město průmyslové, textilní, a je třeba hledat identitu novou, která bude reagovat na ten současný vývoj. Čiže už je výkonné, už vie podať nejaký výkon. Ešte stále sa možno hľadá, ale podľa mňa sa hľadá správnym smerom. Město Brno má a chce budovat identitu, která bude funkční, přitažlivá a jasná. Zní to celkem logicky a jasně. Brno se hledalo, Brno se našlo. Získalo tvář, získalo směr, získalo priority. A teď se učí, jak s tím vším na trh, jak se prezentovat, jak komunikovat, jak dát najevo, že je Brno Brnem. Podobně jako Znojmo, Ostrava, New York nebo Amsterdam. Pomohla tomu tato žena, Vesna Korošová. Žije v Bratislavě. Brněnská identita je tak mezinárodním dítkem. Tak ako vy sa ináč správate v rodine, ináč sa správate, keď ste v práci, ale stále ste to vy. Máte nejaké svoje normy, hodnoty, je to vaša identita. V podstate presne o to ide, dať mestu identitu, aby v každom komunikačnom akte, ja nemám na mysli len marketingové veci, ale to znamená aj na úrad, keď príde človek, aby vždy vedel, že toto je, so mnou komunikuje momentálne Brno. Tuto identitu hodlá směřovat k různým cílovým skupinám, ať už to budou občané města Brna, kteří participují na životě ve městě a mohli by participovat samozřejmě i více. Jedná se také o skupinu turistů či návštěvníků města Brna. Jaké tedy Brno chce být? Jaké tedy Brno možná je, ale doposud to nedokázalo vyjádřit? Brno chce byť predovšetkým bezpečné mesto, chce byť mesto, ktoré sa rozvíja, chce byť mesto, ktoré pristupuje k problémom a k veciam nápaditým, nevšedným spôsobom a zároveň chce byť otvorené. Brno by tak nemělo ujít krok bez těchto priorit a úderná hesla završil slogan. Možná jste už o něm slyšeli. Žít Brno. Žiť Brno je predovšetkým netradičné slovné spojenie. Rada města Brna na svém jednání schválila definitivně slogan Žít Brno. Vedeli sme, že to môže vyvolať nevôľu. Nicméně to neznamená, že by tento slogan nemohl zaznívat v různých modifikacích. Že není v súlade s českým jazykom, by som nevidela ako problém. Dovedeme si představit jako příklad například Zažít Brno, Prožít Brno. Slogany by aj mali priťahovať pozornosť. Žít Brno, přiznám se, že jsem si na to ještě taky nezvykl. Ten slogan skutečně má fungovat v angličtině a tam zní samozřejmě úplně jinak než v češtině. Jak žít Brno? Je to vůbec možné? Co tento slogan vyjadřuje? Zeptali jsme se cizinců, kteří v Brně studují češtinu, kteří město ochutnávají i vychutnávají. Žijí Brnem. Žijí Brno? Žít Brno. Kultura je pro mě Brno, koncerty. Žít nebo žít? Žít. Pro mě je Brno především brněnská kultura. Žít to není žádné tranzitivní sloveso, že? Samozřejmě pivo, české pivo. Asi to je tam nějaká gramatická chyba, že? Je to dobrý slogan, protože to město opravdu žije, něco se děje v tom městě. A já sakra nevím, co to má znamenat. Ale mám pocit, že lidé nejsou na ulicích. Chci žít Brno. Abychom žili v Brně, abychom se cítili dobře. Je to jako prožívat Brno. Prožívat Brno, jo. A žít Brno znamená projít každou uličku, každou hospodku. No, to znamená prožít jako flakat se po bárech asi. To je Brno pro mě. Tak já bych řekla, že by to vlastně mělo znamenat, ať Brno začne žít, protože zdá se mi, že nějak to město umírá. Něco takového? Protože žít Brno pro mě znamená cítit se v cizině jako doma. Prosím moc. Brno působí dobrý čas. Brno chcelo vyjadriť hlavne to, že Brno sa nechce orientovať na krátkodobé zážitky.
naozaj ho žiť. Odovzdať sa mu, ponoriť sa do ňoho, užiť si aj dobré, aj zlé. Žite to Brno s nami. Našou úlohou nie je vytvoriť slogan. Slogan môžete urobiť najhorší na svete. Pokiaľ ho dobre podporíte a implementujete, vtedy žije a začnete mu veriť. Brno s novými prioritami, Brno s novým sloganem. Ať tedy žije staré dobré Brno s verbálním tuningem a ať se jeho věhlas šíří co nejdál. Žít Brno. Vivir Brno. Žiť Brno. Brno beleven. Užívati u Brnu. Živej Brno. Živjeti Brno. Leben in Brno. Live Brno in the bars, I guess.